přátelé, budeme pokračovat. Podobně jako v případě těch balad, tak i v případě skerca, to je útvar, který mu dal Chopin úplně nový obsah. Skerco původně znamená žertovně, znáte to z nauky hudební a všude, že Beethoven vyměnil v sonátové formě menuet za skerco, a tedy tanec za nějakou žertovnou větu, která následovala po té vážné pomalé a předcházela té dramatické finální. Ale takhle tomu vůbec není. Chopin dal skercu nový obsah, kde vůbec nejde ani o žert, ani o překvapivé momenty, ale jde o jakousi dramatickou, mystickou, démonickou náladu, kterou je ta skladba nabitá. Je nepochopitelné, proč se nadále jmenuje skerco, ale je to obsah, který je typický pro všechna čtyři Chopinova skerca, která začínají nějakým náhlým, impulzivním motivem, který má vzbudit napětí a neklid, a pak pokračuje rozpracování. To první skerco vzniklo v roce 1831 v době listopadového povstání proti ruské nadvládě, to je teď aktuální, a je typické svou dramatičností a okolnostmi, za kterých vzniklo. A to druhé, to už je daleko z jiného těsta, to je, začíná sotto voce, sotva znatelně. Jeden ze Chopinových žáků referoval o tom, že Chopin řekl, ten začátek sotto voce, sotva slyšitelně, to je otázka, a to, co následuje, to je potom odpověď. Třetí skerco, které je, zase bylo napsáno na té nešťastné malorce při tom pobytu mezi lety 38-39, tak to je takové nejsevřenější, nejkonzistentnější a je vystavěné až takovou beethovenovskou velkolepostí. Pak je čtvrté, to se liší od ostatních tím, že je poměrně méně temperamentní, i když má také vzrušivé momenty, a je to jediné, které je psáno v dur a obsahuje mimo jiné polský lidový motiv, polskou lidovou píseň. Ta skerca nebudou teď hrána v tom pořadí, v jakém jsem je uvedl, to znamená 1, 2, 3, 4, to byste poznali podle stoupajících opusových čísel, ale 2 a 4 budou prohozeny. Čili pořadí bude první, pak bude čtvrté, pak bude třetí, pak bude druhé. Čili 2 a 4 budou prohozeny. Tak přeju hezký poslech.